Janičko, pojď sem. Co se děje, Ružo? Slyšela jsi o tom Janovi? Co se stalo s Janem? No Jan. No. Počkej, mě to nestačí dech. Jan, ten nejvíc hodný kluk, ano, pomohl mi s nákupem domů. Ano, mě jenom pomohli se tím. Dal mě na záda. No. Co se s tím stalo? Morbily drogy. Cože? Takový hodný kluk. To nejde. No, to prostě to nemůžu. To nejde. Tak. No ale to není možný. Teď Janeček je takový hodný. Pomáhal mi dokonce s vařením a dokonce mi chytil kočku. To prostě nejde. No ale víš, že jo, já jsem ho viděla. Tamhle prodával holce Elišce. Elišce. A není náhodou Eliška těhotná? Nemá náhodou dítě? Ne, to je ta druhá mladší Eliška. A jakou Elišku myslíš?